Areál staveb z Moravských Kopanic představuje hornatou oblast rozkládající se na moravsko-slovenském pomezí v okolí Starého Hrozeňkova. K osídlení zdejších hor došlo teprve v 18. století takzvanou kopaničářskou kolonizací, která se vyznačuje rozptýleným osídlením horských dvorců, nacházejících se osamoceně uprostřed polí, luk a zbytků lesa. Domy jsou stavěny ze dřeva místních dubů a buků, jejichž křivé kmeny způsobují nápadné nerovnosti stěn. Areál vinohradnických staveb prezentuje specifický a starobylý způsob zemědělského hospodaření na jihovýchodní Moravě, vinohradnictví. S ním souvisí nejen výroba vína, ale též výstavba lisoven a sklepů jeho uskladnění. V areálu je vysazeno i několik expozičních vinohradů, kde jsou představeny různé odrůdy vinné révy a odlišné způsoby jejího pěstování. Areál staveb z Horňácka představuje svéráznou a na folklor bohatou oblast, nacházející se v okolí Velké nad Veličkou. Vesnice mají pravidelný půdorys se štítově orientovanými domy, zabíhajícími hluboko do dvora, jako je tomu v Nové Lhotě. Jiný typ zástavby představuje souvislá ulice domů z hrubé vrbky, před nimiž se nacházejí samostatně stojící komory. Na návsi stojí kovárna z Lipova.